Vás zdravím, přátelé. Takže jsme tu v parku v Londýně, v londýnské čtvrti Roehampton na ulici Danbury Avenue. Konečně jsme našli psí hovno, které bude splňovat naše patřičné požadavky. Tak můžeš, Marťo, ukaž, podíváme se na tvou nožičku. Ne. Tak, počkej, já přejdu k tomu hovínku. Kde jsme... Piči, já to nechci Pojď, vidět. tady je Marťo. To nechci vidět. Pojď, Marťo. Tady ryba za to nedám, piči. Marťo, pojď. Hej. Nejhorší věc, co jsem v životě udělal, už tady s tím skurveným sázením končím. Pojď, Marťo. Vidíš ho? Ty pičo. Mezi prstama musí... Ale jeď pomalu, ať je to vidět, jo? Já to nedám, ne, já to dělám Pojď. rychle, to bude. Tak ne, pojď, honem. Pojď, Ty pičo. dělej. Ne, Honem, honem. ryba, začít to pak kopnu k ksichtu. Dělej. Honem. Tak jo. Ne. Hej to ne. Konec, pičo, konec. Konec, pičo. Ty vole. Do prdele o tom. Běž do prdele, to je smrad. Počkej, ukaž tu botu. Ne. Počkej, neslápeme nějakého dalšího. Co vidíš na mé botě? Nejhorší věc, co jsem někdy v životě. Tak já si myslím, že splnění posledního úkolu byste mohli brát jako nejlepší. Co, Marťo? Marťo? No, Martě s náma asi nemluví. Já nebudu spatření.